A potom joval Petra. A potom mi dal jo do lodi a nebo Bejlurem a šom žožal. A potom se maskota loval mačko. A potom já čel lopalat a čekal můj. A potom badou do lodi. Sami. A potom já, co mě nebylo, tak vytanul a potom ta on sem. A potom je sam nesem, lebo on byl čulý. A potom a byl velký. A keď byl malý. A keď tady byla máma, také to nemala kož. A potom tento malý mi badal do vody tento a potom badal. A nevidel som ho nekaj, ale osamnený, lebo tam badal. A ne mi tam. A už ujomel do vody. Taky to zelený můj. A potom badou a nevěděla, co ho nechají. A potom je onemalovali a bol žují. Dobře.